Čau lidi, vítejte u dalšího videa na kanále 2/3. A dneska konečně budeme vyrábět Davea v Simíkách. Konečně se posuneme o ten kousek zase dál. Tak já dopryče, nechávám to na něj. Přesně tak, Dave bude ve vedlejší místnosti, takže vůbec neuvidí, co my tady děláme. Máme tady jeho mluvit. Fotku. Přesně tak, tu uvidíte vy celou dobu, abyste měli srovnání s tím obrázkem. Pápa Dave. Musíme ho úplně znetvořit. Já to těším. Tak já už úplně zapomně, jak se to tohle. To vymyslíme. To není Dave. Zdravím, jmenuji se Dave. A příjmení 2/3. Ano. Dave 2/3. Yes, Dave 2/3. Dave 23. Tak, Dave je muž. Dobře, to si ujasníme dopředu. Tohle není Daveova chůze. To asi ne, no. Vážně, vážně, já bych chtěl vidět, jak tam doopravdy chodí v té hře. Jestli jde prostě od lednice ke sporáku. No jasně. Tady jsme udělali něco. Takový to úplně. Čau, čau. Nazdar. Ne, neskočíme se spolu podívat film? Tak jo. Ale já myslím, že Dave je tohle. OK. Začal bych očima. Co ty na to? Dave má... Takový vlastně úzký docela oči. Takový! Takže já musím jim barvu obočí rovnou. Má takový nebo takový? A on má jakoby takový spíš, jako kdyby menší trochu. On tady to není vidět, že to má začíná brýlema. No. Jaký nos, má nos? Je docela vlastně široký. Bude hezký má. Takový jako normální široký nos. Tady na té fotce, on totiž podle mě nemá tak široký nos, jak to tady vypadá. Na té fotce. No a on takhle zprofiluje maňky, vidíš? No jo jo, ano, to je vlastně dobrý. To je taková Daveova pusa, ale určitě nemá takový velký prostor mezi nosem a... No, tak ji zvedni. Ale jo, tohle docela jde. Počkej, dost... já bych mu dala vlasy, no. Protože mě dost znervozňuje, jak nemá vlasy. Krasty! Tak. Nazdar! Dej mu ještě barvu krastyho. Což mi připomíná, že bychom mu měli změnit barvu pleti. To je pravda, ale počkej, jenže trošku dám ty jiný vlasy. Dave má takovou tu vlnku. Dave tady. Má, no, on totiž tady na té fotce má dlouhý vlasy, ale už je nemá. On má po straně víc, vzadu víc a má tady takovou jako už dozadu. Tohle je... takovýho, ale tohle měl dřív takovýhle ten jako... Jo, že... jo, podobný. Akorát, že to měl víc jakoby... Tohle hraje, bych řekl. Tady... Tohle je tak ten styl, ty strany kratší a ten hořešek. Není to úplně ta vlnka, ale myslím, že to je podobný. Dále takovou menší čelo. Mu rozšířil obličej tím, jak mu dal větší. A potom mu to doladíme, nebo jak. Dobře. Jak jsi mu rozšířil a má ty špičatý uši, tak trochu vypadá jak postavička z Oblivionu. No ty jsi Oblivion? Pamatuju, ale postava z Oblivionu by potřebovala jiný oči, víš jaký? Takový ty... Takový ty úzký, no, že jo? No, takový ty... Vlastně trošku jako azijský vlastně. No, počkej. Zkuš mu to dát. No, počkej, najdu ty oči. Jo, tohle je ono. Jo, to je ono, to je ono. Mně přijde, že tady v tom dílu je méně možností než v tom předchozím. Fakt? Přijde, co se tvarování toho obličeje týče. Jako ve Skydomu máš víc možností na tvarování obličeje než tady. Jo, dobře, uděláme kompromis. Ježi, víš co mu dej? Ne, dej mu tohle a dej mu ty krastovský vlasy. Počkej. Jo, ano, super, skvělý. Což, a ještě jsme neudělali za pokožku, udělali jsme to pokožku? Ne. Počkej, ale nejde spíš takovou. Jo, občas ano, to je pravda. Nejde buď tak. To je pravda. On má dvě polohy, on je ano, přesně tak, přesně tak. Nic mezi tím. Já bych mu asi radši dala ty spíš. Asi jo, okej, okay, dobře. Jako takhle, kdybych to nikdy neviděl a ty bys mi to ukázala a zeptala se mě, kdo z nás tří to je, jo, to asi poznám. Bych řekla asi, že já. Bych mu udělala takový trošku větší. Určitě. Tak. No ale tak jako já myslím, že tím hodně, když mu dáme oblečení. Jo, tak tomu hodně pomůžem. Je to Dave a teď když mu dáme to správný oblečení. Tak určitě je takový hubenější, ale ne... O, to ne, to je moc. Dave není anorektik. Tak, tohle bych to nechal. Tak, no. Dave nosí takový ty barevný kalhoty. To je jako, když si řekne Dave a jeho styl. Ty červený.
Jo, to je přesně ona. To je přesně ona. Tak. Tohle je třeba věc, co by si Dave určitě nevzal. V životě, ne. Tohle není špatný. Tohle se mi líbí asi nejvíc. To je hodně dobrý. To se mi i jako nevzal? Líbí vlastně i jako triko. Já bych ho i nosila tohle triko, aha, to se mi líbí. Aha. A je takový 2x3 tričko. Aha. To je lama? Je to lama na to? Je to lama, medvídek. Nějaký dortíky. A to je králíček. Dobře, a co mu boty? Určitě jiný boty, když nosí. No jasně. A to bych mu možná i nechala. Mně se líbí. Mně se hrozně líbí. A on přesně. Nosí doma takovýhle pantoflíčky, takový jako vlňatý. Tak jo, já myslím, že... já myslím, že jako ten jeho normální outfit už máme hotový. Tohle je prostě... Tohle je dobrý. Co ty formální Dave? Wow. Jak mu to nabídlo ty brýle. Ale já bych mu dala asi úplně jakože normální oblek. Mavý, no jasně. A ty brýle bych mu sundal. No já se snažím. Vždyť na sebe. To vůbec nevím. Doplňky vůbec nou. Oh, ty náušnice. To totiž taky z toho dělá. To co je jako divný vlastně. Dala bych mu teda jeho brýle jako, normálně. No, jo, ano. No. Sport může přeskočit. Můžeme přeskočit rovnou. Ale dala bych mu něco jakože co našel doma, víš? Jakože... Jo, jasně. No, jo, ano. Toho, a to tílko bych možná dala vyměnil. Jo, myslíš. Kde by si asi nevzal tílko? Jo, klidně nějakou mikinu, no jasně. Jo, přesně tak, ano. Víš, normálně triko a mikinu a prostě, protože když nemáš sportovní šorky, jak si vezmeš prostě nějaký jako trencle. Přesně. A teď, když jde na večírek, tak se vezme určitě úplně klauna bych z něj udělal. Jako. Dokonce bych řekl, když jde na večírek, že tak si udělá toho krastyho. No tak jo, ale já myslím, že to ale, to nejde, to už není jako... Oh, jo, jde to, podívej, na večírek. Takže když jde na večírek, tak je červený. Když jde na večírek, no jasně, samozřejmě. A jeho vlasy. Úplně nahoře. Udělá si krasty ho vždycky. Krasty. Krasty nechodí na večírek? Krasty nechodí a není to, tam jsou mu ještě 3 jakoby podslužky toho, tak zkus. Fakt krasty není na večírek, jako, si nemůže oholit. No tak to je teda... Tak na večírek jde takhle. Vlastně sundá paruku jenom vždycky. Tady chodí ke kadeřníkovi a sundá si tu paruku, dá jí tam na tu umělou hlavu, oni mu ji stříhají a on tam sedí v čekárně a čte si časopis. Přesně a nosí takovou tu koženou bundu. Čekaj, jo. To bude tady bundy a sáčka. Jo, ale černý. Já se těším, černý. Až budeme hrát a půjdeme všichni na mejdan a on nebude vědět, že vypadá takhle. Jdeme na mejdan, tak jo, vzz, tasmanský čert. Dáme mu, ať mu to hladí styl. Jo, tak jo, ano, to je ano. No. Dejte na večírek. Jo, přesně tak. Když si sundá paruku, tak to už je fakt jako... Můžeme jít prosím v tomhle na nějaký letní grilování. No ale teď přijde taková ta filozofická část. Aspirace, jej. Musíme mu vybrat aspirace. To je hodně důležitý. Ale tak pojďme si tady, ale pojďme teda víme rozhodně, že sportovní ne, není. To můžeme, to příroda, ty vzdělání, tak rodina ne. Taky nevzdělání, tak tady to bude. Co je nekalost, co je nekalost, jako. Nekalost, bonusová vlastnost, ničemný. Podle interakce ničemných simíků jsou úspěšnější a mají větší účinnost. Podle interakce, jasně, jakože to ne, no. No, jako já bych řekl, že určitě jako něco z tady té části, tady jo, to jo. Ne. Kreativita moc ne, ale technické ty... No. Jídlo taky asi jako tolik jídlo, ne. Jídlo moc ne. Bohatství... Bohatství možná, bych dal jako do druhého kola. No, láska taky bych dala do druhého kola. Aha. Nekalost taky a oblíbenost. Tady... Nekalost ani ne. Ty dobře, jo. Takže teď bohatství, láska, oblíbenost. Jsi oblíbenost, bych jo, ale v salonu, to je jasný. Tak. Vyberte vlastnosti. Pro tak. Každého rozpělého simíka můžete vybrat až 3 vlastnosti ze 4 jako 3 dohromady? Asi jo. OK. Takže máš tady emotivní koníčky, životní styl a společenskost. OK. Tady jsem viděla geek, tak to rovnou tam dáme. To rovnou tam dáme, jasně, dobře. Tak co je tady teda? Aktivní, ne. Ambiciozní bych dal, klidně. Dave? Klidně. Ne. No co tam je ještě dalšího? Já jsem teď tady viděla bordelář. No jasně, tak to jsem si nevšiml, to je jasný. Jako s bordelářem by se dělal líný, ale nechci z něj udělat no, úplnou trosku. No, není jako líný, Dave. No není no, právě. Jenom přemýšlím, co jako vlastně sedí k tomu, co tam jako máme. On není jako ani třeba dětinský moc. Není právě, no. Možná sebejistý. Tak jo, tak jde.
Tady. No, takovej ten, takovej ten, taková ta vlastně zdravá sebejistota, no. Ale já myslím, že to je Dave. No, tak máme Dave'a. Takže máme Dave'a, super, tak jo, já se těším. Ještě musíme někam nastěhovat, akorát, že jsme udělali, kde jsme to ve městě? Ve městě, určitě. OK. Tady mu dáme bukovku. Bukovku. A to je pro Dave'a, podívej. To je super, ano, já se těším, až tam posadět a dělat ohníček z dvou kusů dřeva, co našel na tom plácku. Jako. 2/3 se stěhuje, je to ten vysněný domov. Super, ano, výborně, skvělý. No super! No tak jo, to se mi docela povedlo. Já se těším, až budeme dělat ty videa, kde budeme reagovat na to, co jsme udělali, protože fakt mě zajímá, co na tohle to Dave řekne. Fakt, že jo. Tak jo, tak se mějte hezky a na dalším videu se bude vyrábět. Dáme. Budeme já s Dave'em budeme vyrábět nové, na to se těším asi úplně nejvíce. Já se těším zvědavá a doufám, že na party budu pět zvolat sama. No, to uvidíme, no. Jo, jako to jo, to už je ohraný, vydržíme něco jiného. Super. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr, pokud ještě nemáte. A hlavně, nezapomeňte se dívat v pátek na Dčko na 2/3. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj! Ahoj!